Městská policie Hradec Králové, prosím. Strážníci městské policie v Hradci Králové využívají od minulého týdne nově zrekonstruované operační středisko. Moderní technologie na jednom místě propojují veškeré potřebné aplikace i s kamerovým systémem ve městě. Všech 6 panelů umí fungovat jako jedna obrazovka. To znamená, že my vlastně s tou projekční plochou nebo s tou zobrazenou plochou můžeme vytvářet určité segmenty, které používáme. To znamená, na části můžu mít kamery městského systému, na části můžu mít GPS hlídek, na části můžu mít další jakýkoliv potřebné materiály, popřípadě interní kamery a tak dále. Veškeré hlasové vstupy, jako linka 156, pevná linka, mobilní telefon a vysílačka, se obsluhují prostřednictvím dotykového terminálu. Díky němu může operační důstojník také jednotlivé hovory jednoduše přepojovat na další složky IZS nebo na strážníky z okolních měst. Jednoduchým dotykovým ovládáním náš pracovník s využití náhlavní soupravy obsluhuje ten terminál, může přijmout hovor, předat hovor, eventuálně vytvořit konferenci hovorů, přes radioprovoz se spojit s hlídkou a používá ho prakticky pro veškerou komunikaci. Rekonstrukce operačního střediska začala stavebními úpravami na podzim minulého roku. Do ostrého provozu bylo uvedeno v polovině července. Vybudování nového dispečinku městských strážníků stálo 3,5 milionu korun a město jej uhradilo z vlastního rozpočtu.